Točím. Počkej, já to oddálím. Pomalinku. Pomalu. Kámo, jestli se to bugne, tak poletíme někam do prdele. To je jedno, dělej. Pomalu, ale rychle. Oh. Ty vole, ty vole, ty vole. A teoreticky ty kam bys tam měl být. Ty vole. Mně se celý traktor začíná třepat. Skoč tam, vole. No, jeď. Počkej, dolů. Jo! To je dobrý. Vystup z toho traktoru. Vystup z toho traktoru, dělej, vystup z toho traktoru. Protože já ho buknul na střeše. Dělej, vystup, ty debil. Vystup z něj, vole. Dělej, já si chci jaký své jíst, vole, jsem ho tam dal. To už jsem tam byl. Dobře mi. Ty vole. Bacha na to. Krávo. To je neduše, vole. Ty krávo, to vlastně. Ty kreténi. Jo, ty vole. No teď. Zvedáš jenom předek, ale. Ty vole. Jo, ty vole. Zatlač. To bych potřeboval nějaký pořádný závaží, ty vole. Zatlač. Dělej ještě. Říkám, to chce ještě jeden traktor. Počkej, já dojdu pro takový tam ten, jak jsi kupoval ty, vole. Neprodal se, doufám. Ne, je tam vzadu. Okay. Jak mám vystoupit z kombajnu? Ne, pojď tam, já tam jedu. Tam jedu. Vezmu za prdel. Jo, pěkně. Jak jsi to dojebal? Kámo, to je šrot tady to, já ti to říkám. Ty jsem viděl, vole. Teďkom to rychle vezmu za tady tu. Ty vole, tu nic nezvedne tady ten tvůj sráč. Ty tady to A to je na palety. uši. Dělej! No do prdele. Kurva, mě to nechce jet? Ale takhle musíš, vole, vem to pořádně, vole. Vem to pořádně. Hej! On tam je, vole, on tam je. Zatlač! Ona to nechce jet. Počkej. Ty debil, ty se jí bugnul ten traktor. Bam. Ty vole, jak jsme tam bugli, kurva. Ty se tím trpajzlíkem tvojím tam nedošáhnu, vole.
Ty vole, padá to. Nepadej! Je ten tvůj šrot tady, ty vole. Sekačka se snaží, hrabe. Ale kombajn nebo... kombajn padá, kombajn. Kondajn. Kreten, ty vole. To svět neviděl, co tady to za vole, ty vole. A je hovno padá, vole. Ti ukážu, vole, že nepadá, vole. Čekej, já tam vědu. Ty vole, jsme ho dobře bugli, ty vole. Víš, co se mi líbí? Ty vole, to mě nedošáhnu. Počkej, já mám lepší nápad a tady to zvednu tamhle tím, trochu. Jdi do prdele, žádnou zakázku nechci. Vem ten balíkovač, ne, vole. Ty balíkovač, vole. Vem ten na balíky, vole. Ten má vysoký rameno, ne? No ale ten tam nedošáhne, už jsem to zkoušel. Taky ne? No, a tam je to slabý moc, vole. Tak je ten nejlevnější snad, ne? Tak co, ty pičo? Ty vole. Si děláš prdel, to je tak těžký, ty vole. Je zvedla prdel. Oh shit. Wow. Ty vole, tak ne, to ne. Ty vole, já se odsud dostanu. Jo, do prdele. Jo. Jet? Jo. Jo, zvedám ho. Dělej, zvedni. On spadne, vole, on už tady drží za jedno kolo, úplně za jedno kolo. Pustovo, to spadne, dělej. Ty vole. On jde. Bude tam buglej. Ty vole. Hovno bugle, Jo. Já když odjedu spadne. Vypadni, dělej. On spadne. A je hovno spadne, vole, tady furt. On spadne. Jo, počkej, teď něco napadlo, já odjedu, zůstaň tam. Počkej, mě nejde vylez do kombajnu. A jeď! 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 O, a je v prdeli. Dej mě bugnu. Ne. Kombajn je dole. Kombajn zachránil.